Překvapivá změna desatera. Přátelé, jak moc rádi máte pravdu, když vás vede ke změnám ve vašem životě? Dlouhodobě existující mýty přijímají lidé snadno za pravdu. Možná někteří z vás jste slyšeli příběh o počtu pavoučích nohou. Okolo roku 350 před naším letopočtem slavný řecký filozof Aristoteles prohlásil, že pavouk má 6 nohou. A tak dalších 20 století to lidstvo pokládalo za fakt. A pak se objevil na přelomu 18. a 19. století francouzský přírodovědec Lamarck. Představte si, co udělal. Přepočítal nohy pavouka. A jaký byl výsledek? 8 pavoučích nohou. Je na tom křesťanství obdobně? Nepochybně se jedná o něco mnohem důležitějšího než o počet pavoučích nohou. Přibližně 99% křesťanů světí první den týdne a věří, že tak zachovává desateru. Bůh však ustanovil sobotu jako 7. den. A podobně jako u počtu pavoučích nohou, také miliony křesťanů přijali mýtus týkající se dne odpočinku. Pro naše spasení však je důležité, co říká ten, který sám je pravdou. A to je Pán Ježíš Kristus. Stvořitel nás skrze Bibli již naučil, že jsme dostali Bohem posvěcený den odpočinku. Během něj trávíme čas s naším Stvořitelem, uctíváme ho při bohoslužbě a připomínáme si, jak jeho dílo stvoření, tak také dílo vykoupení, o kterém teď hovořil i pastor Miky Pavlík. V 5. knize Mojžíšově, tedy Deuteronomium, v 5. kapitole Mojžíš sám opakuje desatero, když Izraelci vstupují do zaslíbené země. A ve verších 12. až 15. pak upozorňuje Boží lid, že svěcení sobotního dne odpočinku je také v souvislosti s tím, že Bůh vyvedl svůj lid z otroctví hříchu. Tedy, že Bůh osvobozuje lidi ze závislosti na hříchu a odpouští. Celé písmo také vydává svědectví o sobotě a pochopitelně nemění Bůh nikde ani náznakem nenaznačuje, že by potřeboval novelizovat svůj neměnný zákon, kterým je desater. Když Bůh dokončil stvoření naší planety, tak ukončil stvořitelský týden sobotou. A přibližně o 2500 let později Bůh napsal na hoře Sinaj desatero svým božím prstem do kamenných desek. To už jsme si taky opakovali. A do středu božího desatera vložil právě přikázání o sobotě. A stvořené bytosti nikdy nemají žádnou kompetentnost k jakýmkoliv změnám v božím zákoně. To je přece taky logické. A boží slovo říká toto. To jsou Hospodinova slova. K tomu, co vám přikazuji, nic nepřidáte a nic z toho neuberete. Ale budete dbát na příkazy Hospodina, svého Boha, které vám udílí. Samotný Ježíš jako dárce desatera vyzdvihoval boží zákon. Řekl svému lidu, že nepřišel, aby boží zákon zrušil, ale aby ho naplnil. A to je také u Matouše zapsáno v 5. kapitole. Ježíš říká, nedomnívejte se, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem zrušit, nýbrž naplnit. Amen pravím vám, dokud nepomine nebe a země, nepomine ani jediné písmenko, ani jediná čárka ze zákona, dokud se všechno nestane. Kdo by tedy zrušil jediné z těchto nejmenších přikázání a tak učil lidi, bude v království nebeském vyhlášen za nejmenšího. Když náboženští vůdcové obvinili Ježíšovi učedníky z porušování soboty, tak Ježíš jim pravil, že on je pánem soboty. U Marka už jsme mohli číst, sobota je učiněna pro člověka a ne člověk pro sobotu. Proto je syn člověka pánem i nad sobotou. Ježíš světil sobotní den a dal také svým následovníkům pokyny ohledně svěcení soboty do budoucna. Vyzval je, aby se dokonce modlili za zachovávání tohoto dne v budoucích generacích. U Matouše 24:20, opět text, který jsme už jednou četli, modlete se, abyste se nemuseli dát na útěk v zimě nebo v sobotu. Ježíš hovořil v tomto případě o útěku svých následovníků z Jeruzaléma před jeho zničením Římany, které mělo nastat v roce 70 našeho letopočtu. A tak Boží slovo bezpečně odhaluje identifikaci sedmého dne. Už jsme si četli i Lukášovo evangelium a události chronologicky spojené s ukřižováním a vzkříšením Pána Ježíše. Byl pátek a začínala sobota. Ženy, které šly s Ježíšem z Galileje, šly za ním. Viděli hrob i to, jak bylo tělo pochováno. Potom se vrátili, aby připravili vonné masti a oleje, ale v sobotu zachovali podle přikázání sváteční klid. A prvního dne po sobotě začasného jitra přišli k hrobu s vonnými mastmi, které připravili. Většina křesťanského světa slaví Velký pátek na památku Kristovy smrti. A také slaví Velikonoční neděli na památku Kristova vzkříšení. A Bible nám říká, že mezi tím byla sobota podle přikázání desatera. Evangelista Lukáš psal tato slova dekády po ukřižování Pána Ježíše a pochopitelně rozlišuje tyto dva dny. Stejně taky apoštolové pokračovali v bohoslužebních setkáváních právě v sobotu. Pavel se svými společníky navštívili Antiochii. To je 13. kapitola Skutků apoštolských. Vešli do synagogy a posadili se. Později, když ze synagogy vycházeli, tak všichni je prosili, aby k ním o tom všem znovu promluvili příští sobotu. A příští sobotu přišlo skoro celé město slyšet Boží slovo. I toto už jsme četli, ale teď ještě příběh z Korintu. To je Skutky 18. kapitola. Každou sobotu mluvil v synagóze, řeč je o Pavlovi, a snažil se získat Židy i pohany. A to vše je, přátelé, naprosto zákonité a také logické, protože Bůh je stále stejný. Bůh se nemění a nemění se ani jeho zákon. Bůh řekl v Žálmu 89:35 máme napsáno: nezměním, co splynulo mi ze rtu. Tedy žádná stvořená bytost, žádná lidská instituce nemají právo měnit Boží zákon. A to uznávají i různí učenci církví, které světí neděli. Římskokatolický kardinál James Gibbons, jeden z těch slavných severoamerických kardinálů, napsal toto: můžete číst Bibli od Genesis po Zjevení a nenajdete tam jedinou zmínku nařizující svěcení neděle. Písmo nařizuje zachovávat sobotu. Tolik kardinál Gibbons. Ale pak jeden slavný metodista, Louis Chappell, upozorňuje na stejnou věc, když říká, že důvodem k zachovávání prvního dne místo sedmého dne není žádné přikázání. Bibli zkoumáme zbytečně, pokud chceme najít příkaz o změně ze sedmého dne na první. Další zajímavé informace se dozvídáme od Sokrata Scholastikuse. Tam to byli historici 19. a 20. století, ale Sokrates Scholastikus je už historik 5. století našeho letopočtu. A ten napsal: téměř všechny církve na světě slaví svátost, tedy myšleno večeři Páně, každý týden v sobotu. Přesto křesťané v Alexandrii a v Římě to přestali dělat kvůli nějakým dávným tradicím. Tolik citát z knihy Od soboty k neděli. Jiní historikové zaznamenávají, že četné skupiny věřících zachovávaly i během středověku sobotu jako sedmý den týdne. A tato praxe je dobře zdokumentována křesťany po celém světě. Mnozí církevní historikové řadí začátek postupné změny dnů někde mezi roky 70 a 135 našeho letopočtu. To je totiž údobí, během něhož Římané krutě a krvavě potlačili dvě židovské vzpoury. Samuel Bacchiocchi byl v nedávné době jediný nekatolík, který vystudoval pontifikát na Gregoriánské univerzitě ve Vatikánu. A ve své dizertaci dokázal, že zavedení neděle je takzvaně postapoštolský fenomén a nemá biblické opodstatnění. Napsal, existují imponující náznaky, že zachovávání neděle bylo v té době představováno v souvislosti s velikonoční nedělí. Jako pokus objasnit římským autoritám odlišnost křesťanů od židovství. A na tomto pozadí je poněkud snadnější pochopit, co vedlo křesťany žijící v hlavním městě Římské říše k odklonění od zachovávání židovské soboty. Nacházeli se totiž tam, kde nepřátelství vůči židům bylo nejsilnější. A tak se jim možná ani tak nemůžeme divit, že se od židů chtěli odlišovat. Z tohoto pohledu je pak pochopitelné, že právě v Římě došlo k odklonu od zachovávání soboty. A církev v Římě se navíc skládala převážně z obrácených pohanů. Tito nedávno obrácení pohané nebyli tak zakořeněni ve svěcení soboty jako židovští křesťané. A tak po celá staletí nebyla neděle slavená jako svatý den, ale pouze jako den volna. Později byly oba dva dny zachovávány jako svaté. A z apoštolské konstituce čteme následující citát. Křesťané nebyli jediní, kteří se stali lhostejnými a postupně kompromitovali svou víru. Apoštolská církev, tedy církev prvního století, byla pevná a čistá, ale s druhou a třetí generací křesťanů vidíme důkazy kompromisu a odpadnutí. Tento posun ke kompromisům pak zvýraznil prvním občanským nedělním zákonem římský císař Konstantin. Bylo to v březnu 321 našeho letopočtu. Konstantin vydal tento zákon, ať během ctihodného dne slunce, a teď pravděpodobně už rozumíte, Sunday, když přeložíte, tak je den slunce do dneška v angličtině, nebo Sonntag v němčině. Byl to vlastně pohanský svátek, kde slunce patřilo k nejvíce uctívaným pohanským bohům. A na to se odvolává také císař Konstantin, když říká, ať během ctihodného dne slunce starostové a lidé sídlící ve městech odpočívají, ať jsou všechny dílny uzavřeny. Avšak na venkově, ať lidé zapojení do zemědělství svobodně a zákonně pokračují ve své činnosti. Další krok ale v tomto procesu už učinila církev, a to během koncilu v Laodikeji v roce 364 našeho letopočtu, čili o nějakých 40 let, 43 let později. Nicméně, než proběhl tento koncil, tak se ještě něco stalo. A to byl už rok 325, čili 4 roky po Konstantinovi, kdy změnil Silvestr, římský biskup, název první den a začal ho nazývat Den Páně. Což možná v italštině do dneška je Doménika, to znamená Den Páně. No a pak nastal ten zmíněný koncil v Laodikeji, kde vznikl následující zákon. A tam už je to napsáno docela agresivně. Křesťané ať nejudaizují a neodpočívají v sobotu, ať ten den pracují. Ale Den Páně ať zvláště uctívají a jako křesťané, je-li možné, v ten den nepracují. Přesto křesťané zachovávali sobotu i v tom 6. století, když je tehdejší papež Gregor odsuzoval. Citát říká, že je odsuzoval jako proroky Antikrista, kteří hlásali, že se 7. den nemá pracovat. Abychom ale předešli jakési lidské tendenci někoho odsuzovat, tak bychom neměli na něco zapomenout. Boží slovo nebylo tehdy všem lidem dostupné tak, jako dnes. A tak body víry se předávaly ústně, protože vlastnit Bibli nebo jenom její části bylo nesmírně nákladné. A jak běžel čas, bylo stále těžší rozlišit mezi božím slovem a lidskou tradicí. Až po mnoha staletích se lidé dozvěděli pravdu, jak ji učil Kristus a jeho učedníci. To totiž, když začala protestantská reformace, ta přinesla mnoho otazníků nad obřady a tradicemi, které postupně nahradily učení božího slova. Výzva reformace totiž zněla: jedině Bible je měřítkem naší víry. A tak by to v životě křesťana mělo být vždy. Jan Hus a Jeroním Pražský patřili mezi mnohé, kteří zaplatili za svou věrnost božímu slovu svým životem. Po polovině prvního tisíciletí, tedy po roce 500 a dále, pravda od ní odpočinku zapadla téměř v zapomnění. Zůstávala skryta pod nánosem staletých tradic. Pouze nemnozí zkoumali učení Bible. Ostatní lidé přijali, co jim bylo předáváno z generace na generaci formou tradice. A jestliže se něčemu věří dlouhá léta, tak to neznamená automaticky, že se jedná o pravdu. No a jak byl den odpočinku změněn? Naslouchejme nyní vyjádření autorů římské církve, která změnu dne odpočinku ze soboty na neděli vedla a také se k tomu hlásí. Tedy citát je z knihy Křesťanská sobota. Ještě 1000 let před protestantskou reformací změnila katolická církev, a teď můžete číst na základě čeho? Na základě svého božského poslání, den odpočinku ze soboty na neděli. A v katechismu pro konvertity můžeme číst otázky a odpovědi. Je to zajímavé, pojďme se podívat. Otázka: který den je dnem odpočinku? Odpověď: sobota je dnem odpočinku. Otázka: proč zachováváme neděli místo soboty? Odpověď: protože katolická církev převedla posvátnost ze soboty na neděli. A jak jsme se už měli možnost dozvědět, tato změna byla oficiálně učiněna koncilem v Laodikeji ve zmíněném roce 364 našeho letopočtu. Proč se římská církev hlásí k uskutečnění této změny tak otevřeně? Ta odpověď spočívá také v tom, jaké místo má v římskokatolické církvi tradice. Jedním z hlavních rozdílů mezi protestanty a Římem během raných let reformace byla právě autorita tradice v církvi. Když Martin Luther prohlásil, že rozhodující je Bible, učinil výzvu mnohým postojům římské církve. Nedlouho po Lutherově smrti, Martin Luther zemřel v roce 1546, proběhl církevní koncil v Tridentu, který měl rozhodnout právě o tom, jak se staví římské papežství k tradici a k Bibli. A všimněme si zhrnutí zaznamenaného proslovu. Nakonec během posledního sezení, to byl leden 1562, bylo všechno váhání odstraněno. Arcibiskup pronesl projev, ve kterém otevřeně prohlásil, že tradice stojí nad písmem. Ovšem Bible žádným způsobem nepodporuje myšlenku, že by tradice měla být učením boží církve. Naopak, vraťme se do doby Ježíše. Ježíš položil tehdejší náboženské elitě, čili duchovně nesmírně vzdělaným lidem, následující otázku. Máme to zapsáno u Matouše v 15. kapitole. A proč vy přestupujete přikázání boží kvůli své tradici? A ve verši 9. jim říká něco, co už je velmi vážné. Říká: marně mě uctívají, neboť učí naukám, jež jsou jen příkazy lidskými. Přátelé, to je také výzva pro nás. Nechceme přece krále vesmíru uctívat způsobem, který je marný. Nejde zde o pouhou otázku dnů a čísel, ale jedná se o to, komu v našem životě budeme věrní. Pojďme se podívat na sobotu v celé historii. Život na této zemi podle Bible trvá přibližně 6 000 let, o tom jsme už hovořili. A toto období můžeme rozdělit na přibližně 3 stejné časové úseky. První 2000 let od Adama k Abrahamovi. To je takzvaná doba patriarchů. Je to k potopě a řekněme řádově 400 letí po potopě. Pak je dalších 2000 let od Abraháma k Ježíši Kristu. Tedy zase z hlediska duchovního jedná se o dobu izraelského národa. No a pak jsou další 2000 let od Krista do současnosti, které můžeme nazvat křesťanská éra. V době patriarchů boží lid zachovával sobotu, jak Adam, Enoch, Noé i zmíněný Abraham. V době izraelského národa představovala opět sobota o znamení mezi Bohem a božím lidem. Týkalo se to jak Izáka, Mojžíše, Samuela, Davida a další. No a co v křesťanské éře? Sobotu zachovávali apoštolové Petr, Pavel, Jakub i Jan. Sobotu zachovával Ježíš. Ale jak jsme si ukázali, pak došlo k odpadnutí. Přesto Ježíš měl prakticky vždy a na všech kontinentech a ve všech dobách své věrné následovníky. Dnes o tom existují různé dokumenty, které jsou pozoruhodné, protože tito křesťané zachovávali s boží pomocí všechna boží přikázání. V Africe to byla Etiopie, ale například o Etiopii mnozí vědí, ale také to byla třeba dnešní Ghana. V Evropě již v 15. století existovalo novgorodské hnutí v Rusku, kde křesťané zachovávali sobotu. Další křesťané byli pronásledováni papežskou inkvizicí za svoji věrnost ve Španělsku, Itálii, Portugalsku a dokonce až v Indii. Nacházíme stopy věrných křesťanů, dodržujících 4. přikázání také v Čechách a na Moravě a také na Slovensku už v 16. století. Na Slovensku máte dokonce úžasné město, Rimavská sobota. A nejenom tam. Tyto příběhy se týkají i Německa a Anglie. Baptisté 7. dne z Anglie a také naši moravští bratři svoji věrnost božímu zákonu vyvezli i do nového světa, na území dnešních Spojených států. Víte, česká stopa v křesťanských dějinách je nepřehlédnutelná. Je fascinující povšimnout si, jakým způsobem připravoval Bůh už ve 20. i 21. století etnické skupiny na příchod bílých misionářů i právě v současných generacích. Ať to byli eskimáci na Aljašce, nebo domorodý kmen v Amazonii, nebo dokonce lidojedi na Papuji Nový Gvineji. Víte, co vždy bylo spojovacím prvkem těchto příběhů? Láskyplný Bůh vždy vybral předního muže daného kmene a poslal k němu božího anděla s poselstvím, že přijdou bílí muži s černou knihou. A skrze poslaného anděla dostali již předem ponaučení ohledně božího zákona a světe div se, včetně zachovávání soboty 7. dne. A když tito bílí misionáři zakrátko skutečně přišli, tak byli šokováni více než domorodci. A to, jakým způsobem Bůh připravil cestu svému evangeliu. Víte, můžeme si jenom smutně povzdechnout, jaký paradox to vlastně je. Bůh připravuje k přijetí zapomenuté pravdy o sobotě lidí v odlehlých částech naší planety. Přičemž řada institucí v takzvaně prvním světě, která se naoko hlásí ke křesťanské víře, tento jasný boží požadavek na zachovávání pravého dne odpočinku prostě ignoruje. Během dnešní přednášky jsme již citovali řadu důvěryhodných učenců a historických děl, ale existují i moderní vyjádření ohledně změny dne odpočinku. Toto je citát z roku 1988. Katolictví a fundamentalismus, kde se píše, byla to katolická církev, která rozhodla, že neděle by měla být dnem bohoslužby křesťanů na počest vzkříšení. Jiné vyjádření pochází z května 1995 a tady se píše, a stojí to za pozornost, možná ta nejodvážnější věc, ta nejrevolučnější změna, kterou kdy církev učinila, se stala v prvním století. Oni to tady navíc ještě tedy nesprávně datují, protože v prvním století, jak jsme pochopili, se to nestalo. A říkají, svatý den, den odpočinku, byl změněn ze soboty na neděli. Ne kvůli výroku v Bibli, ale kvůli tomu, že si církev uvědomovala svou moc. Tedy církev se stavila nad Boha. A potom říkají, lidé, kteří si myslí, že Bible je jedinou autoritou, by se logicky měli stát adventisty 7. dne a zachovávat sobotu. Že to je citát z římskokatolického prostředí od římskokatolických učenců. Boží slovo u proroka Daniela v 7. kapitole píše o budoucí protibožské mocnosti, nazvané Malým Rohem. A znovu jenom chci upozornit, že Daniel toto napsal v 6. století před Kristem. A tady se píše, bude se snažit změnit doby a zákon. Jak pozoruhodné proroctví. Zde můžeme odhalit i jasnou předpověď, že bude existovat pozemská moc, která se pokusí změnit Boží zákon. A existuje pouze jedno přikázání z 10, které hovoří o čase. A víte, jaké to je? No to je 4. přikázání, že? Protože jiné o čase nehovoří. Toto dávné a stále platné rozhodnutí římské církve je pro lidi, kteří přijímají Bibli, šokující. Bůh je přece stále stejný, jako tehdy, když učinil nebe a zemi. Bůh své ustanovení z Edenu nikdy nezměnil. A ve skutečnosti právě Boží poselství volá potom, aby každý ctil našeho Stvořitele a Vykupitele. On je totiž ten jediný, kdo nás také bude soudit. A tak naše zodpovědnost je podřízena přímo Bohu a nikoli pozemským autoritám. Následující proroctví nám daroval milosrdný Bůh jako pozvánku na setkání s Ježíšem, až se vrátí v oblacích slávy. A už jsme ten verš četli. Zde se ukáže vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a věrnost Ježíši. Nevím, jestli jste o tom už někdy přemýšleli, ale mě napadlo, proč nejsou mnohé křesťanské církve zachovávající neděli ochotni přiznat chybu. Prostě říci, zmýlili jsme se. Bože, odpusť nám náš hřích. My jsme tady před chvílí o odpuštění hovořili. Omlouváme se lidem, které jsme celou dobu sváděli na cestí. Proč to ještě všechny tyto instituce neučinily? Nebo lépe řečeno, proč to ještě neučinila nikdy žádná z nich? Víte, mám informace o tom, že tu a tam se stane na některých místech, že celý křesťanský sbor na základě písma svatého začne na místo neděle zachovávat Hospodinovu sobotu. Ale nikdy to ještě neudělala žádná církevní instituce. To je tak těžké vyznat hřích. Častokrát to jsou právě církve, které například od našich politiků vyžadují, aby se odvrátili od zlého. Ale od druhých to vyžadují a od sebe nikoliv. Projevy pokání a lítosti nad spáchanými hříchy totiž vyžadují, a taky to tady bylo řečeno, pokoru, nesobeckost a sebezapření. A tyto vlastnosti nelze najít tam, kde Kristův duch je vytěsnován mocenskými a světskými zájmy. Bůh nás žádá, abychom pamatovali na Stvořitele tím, že budeme zachovávat 7. den. Jenom pro vaši informaci, až někdy do roku 1952 i v naší zemi začínal kalendář nedělí. A 7. den byla sobota. Až komunisté to změnili. A také, když se nad tím logicky zamyslíte, tak středa, když začnete pondělkem, tak vám to úplně vycházet nebude, že? Nebo když řeknete mittwoch, tak vám to taky nebude vycházet, když začnete pondělkem, protože to znamená střed týdne. No a Bůh udělat to, co po nás Bůh žádá, totiž znamená projevit mu svou věrnost. Tady primárně, jak už jsem několikrát řekl, nejde o ten den. Tady jde o to, komu budeme být věrní v našich životech. Milujeme opravdově Boha. Protože Bible říká, v tom je totiž láska k Bohu, že? Že co? Že zachováváme jeho přikázání. A dokonce je tam napsáno, a jeho přikázání nejsou těžká. Ježíš řekl jednoho dne svým posluchačům, že ne každý bude spasen. Ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebeského. Ale ten, kdo činí vůli mého Otce v nebesích. A tak Pán Bůh pozná ty, kteří mu patří podle ovoce jejich životů. Jejich životy totiž přinášejí plody jejich vyznání. A jestliže milujeme našeho Spasitele, pak také ho logicky chceme následovat celým životem. A teď vás možná něčím překvapím. Adventní hnutí první poloviny 19. století, které očekávalo návrat Ježíše, vůbec nepovažovalo otázku svěcení soboty za jakkoliv důležitou. Ale mezi těmi, kdo očekávali blízký Ježíšův příchod, byla i jedna dáma, baptistka 7. dne, jejíž jméno bylo Rachel Owensová. Žila v jednom malém městečku na východním pobřeží Spojených států ve státě New Hampshire. A po jedné bohoslužbě s vysluhováním památky Večeře Páně pozvala domů k sobě kazatele hnutí adventistů, jehož jméno je Frederick Wheeler. A po krátkém úvodu tato dáma šla rovnou k věci a řekla, reverende Wheelere, když jste vysluhoval památku Večeře Páně, tak jsem nebyla daleka toho, abych vám něco řekla. A reverend odpověděl, ano, všiml jsem si toho, sestro, o co se jednalo. A paní Owensová řekla, no, říkal jste nám, jak je důležité zachovávat všechna boží přikázání. A tak by bylo lépe, abyste příští památku Večeře Páně už ani nevysluhoval. Dokud sám nebudete zachovávat všechna boží přikázání, včetně 4. o Hospodinově sobotě. Víte, reverend Wheeler byl ale čestný muž. A i když mu asi spadla brada, když to slyšel, tak na modlitbě studoval boží slovo a hned následující týden zachoval svoji první sobotu. A stal se tak prvním adventistickým kazatelem, zachovávající právě 7. den. A zakrátko se začali připojovat i další. A jedním z čelných představitelů adventního hnutí byl tehdy velmi známý penzionovaný námořní kapitán Joseph Bates. Ten se také dozvěděl o sobotě a vydal se navštívit právě kazatele Wheelera. A Joseph Bates se tak stal dalším adventistou zachovávajícím sobotu. A když pak potkal jednoho známého, který se ho zeptal, no a co je nového, kapitáne Batesi, tak mu řekl, nového je to, že 7. den je sobota Hospodinova. Joseph Bates pak vydal na jaře roku 1846 určitý traktát pojednávající o zachovávání soboty. No a dostávám se k další zajímavosti. Ellen Whiteová obdržela od Pána Boha první ze svých přibližně 2000 vidění a prorockých snů v prosinci roku 1844. Ale na onom jaře, o které jsem hovořil, 1846, čili o rok a půl později, stále James a Ellen Whiteovi zachovávali neděli. Takže každý týden vlastně přestupovali boží přikázání. A když se Ellen dozvěděla o zachovávání soboty kapitánem Batesem, tak její první reakce byla, že se asi pan kapitán mýlí. Ale pak si našli v létě roku 1846 čas na to, aby si přečetli traktát právě od Josefa Batese. A na modlitbě a s Biblí v ruce jej oba manželé studovali. A jasné výroky Božího slova přesvědčily také je, že sobota je skutečným dnem odpočinku, který nikdy nemohl být změněn. A tak hned další sobotu zachovali podle Božích přikázání. A to, aniž by k tomu potřebovali vidění od Hospodina. Hospodin jim k tomuto tématu skutečně vidění dal, ale až po dalších 6 měsících. Ellen byla v duchu přenesena do Ježíšovy přítomnosti v nebeské svatyni. A tam jí bylo ukázáno, že zachovávání soboty je stálým znamením láskyplného vztahu mezi Bohem a jeho lidem zde na zemi. Víte, proroctví nebylo skrze Ellen Whiteovou dáno církvi jako náhražka studie Bible. Naopak boží děti mají pilně studovat boží slovo a dar proroctví měl pouze potvrzovat směr nebo pomáhat ve chvílích, kdy se dostali do mrtvého bodu. A tak obnova zachovávání soboty v původní kráse přinášela Ježíšovým následovníkům úžasné požehnání. Když každý týden trávíme sobotní den ve společenství s Bohem, tak poznáváme našeho nebeského Otce víc a víc. A tak uprostřed spěchu a stresu nás Bůh zve k zastavení. Víte, nevím ani, jestli jsem schopen vám dostatečně vysvětlit, jak jsem Bohu vděčný za sobotu. Protože při mém nastavení bych byl stále něčím zaměstnán a nejspíše bych se vůbec nedokázal zastavit. Ale Bůh všechny tyto věci ve své nekonečné moudrosti předvídal. A proto nám dal těchto 24 hodin každý týden, abychom se zastavili a pamatovali, že On je naším stvořitelem, že On nás skrze Ježíše Krista vykoupil z naší beznaděje. A tak si zkusme shrnout naše odpolední témata. Na jedné straně stojí pravda, na druhé straně tradice. Na jedné straně máme Bibli, na druhé straně pouze lidské učení. Na jedné straně máme boží přikázání a na druhé straně lidské doktríny. Na jedné straně máme sobotu a na druhé straně neděli. Ale jak už jsme si opakovaně řekli, není to otázka dne, ale je to otázka toho, komu chceme a komu budeme sloužit v našem životě. Chceme následovat našeho Spasitele Ježíše Krista. Máte na stolech před sebou další kartičku, která se týká právě zachovávání 7. dne soboty. A pokud budete chtít, tak budeme rádi za vaši zpětnou vazbu. Chtěl bych vám popřát do vašeho života, aby v této oblasti jste měli boží moudrost, aby vás Pán Bůh provázel. Amen.